Zdravím tady Trot, vítám vás u čtvrtého dílu Shadow Tactics, kde aktuálně se snažíme ukrást důležité dokumenty od chlapíka, kterého nemůžeme zabít. To se ale netýká všech ostatních. Docela dost jsme si to tady posledně pročistili, akorát teď se budeme muset rozmyslet, co dále. OK, kolik lidí vidí sem? Jenom ten jeden? Mugen. Co kdybychom to udělali přes to tvoje sake? Nejsou všichni žízniví, že jo? Všichni jsou smední. Takže to zkusíme nějak vymyslet. Hele, sejvnem to. A teď. Sakéréčko. Fixneme mu tady pohled. OK, teď jsme tady. Dobře. To taky nebylo úplně clear, ale nevadí. Hele, reflexy jsou reflexy. Tak, co tenhle chlapec? Ten vidí tady. Jenže tady ještě tenhle, no. Já bych potřeboval... Já se potřebuji... Tenhle neuvidí třeba sem, že jo? A tenhle jo? OK, ten vidí přesně za ten roh. Mugen, seber si to. Bacha. Dobrý. Stačí to? OK. No než se sem dostane. Dobrý, ten tady nevidí, což je super. Což je hodně super. No pojď. Do prkna, to není dobrý. Já bych tady dal tu pas... Jak jsem to udělal? No nic, takže na to kašlu. Tohle, jestli se nám to minule povedlo, tak byla spíš na... teď já to můžu udělat úplně easy. Teď já to můžu udělat přes tu... Přes... Fletnu. Tady to za to, tady dostanu za ten barák a je to úplně v pohodě. No, tady se nedostane vůbec nikdo. Tak, pojďte sem, paní, no teda slečno. Tady se nedá jít? No, dá se tady jít. Výborně. Takže. Esko. Sem. Ty vidíš nahoru nebo ne? Tak to nevidí tady úplně dozadu. Nice. Takže tohle je v pohodě. Krása. Tak, tohle dej sem, teďko tady tohle odlákáme. Pěkně, všechno postupně. Tady nikdo nevidí, ne? Ne. Tady nevidí nikdo. Akorát, že je to tady takový hodně... Je to tady takový jako hodně na houby, co se týče lezení.
Tak, a výborně. Takhle nějak to tady musíme dostat. Dokážeme ho přilákat? Boha jeho. Nedokážem. Tady to je na nic. Ta zeď mi tady překáží, abych se dokázal nějak rozumně. No, sejmuli jsme jednoho, považuje se to za úspěch asi, jo, co? Vyzkoušíme, jestli dokážeme dolákat tady tohohle chlapce. Když možná já bych mohl... Tady se dá projít přes barák. Tady ho já ho nedokážu dolákat. Ne. To nemá takový dosah. To nemá takový dosah. Přes ten barák nemůžu, přes střechu můžu. Ale jak já bych ho tady tak abych to tady pořešil. Sake, se musíme dostat. Borec tady vidí sake. Ale to jsme zjistili, že tady tenhle chlapec nás jako bude, nám bude překážet, takže to nebude fungovat. OK, co s tím? Tady ta střecha jako k něčemu je, neříkejte mi, že není. Mám jako dotaz. Dokážu já to sake hodit nahoru na tu střechu? Ty vidíš kámaš, totiž. Že on kdyby se pokoušel nějak vylézt, tak já ho dokážu nějak možná sundat. Ale já se ho potom nedokážu vzít už zpátky to sake. Okej, že to nebude fungovat. Moment, kde ty se koukáš? Kde? Kdyby to bylo někde tady, kde nevidí ten chlapík, on vidí tak jako za tu hranu. Ne no, on tam vidí jakože... Pofiderně. On tam vidí jenom... Chvilku. Tam nevidí úplně nějak rozumně. Tak, tady vidíš ty. Super. Tebe tam chceme totiž, abys viděl. A tenhle chlap tam vidí taky, když jde zpátky? Jo, vidí. Teď tam vidí. Ale on tam nevidí dost. To bude záležet hodně na tom načasování. Teď tam vidí, ale teď už tam neuvidí. Nice! Save note. Tak. Teď máme vykrytého tady tohodle. Tohle by nemělo být zas taky problém. Tady nám stačí projít z Yuki. Blbě? Tak, dobrý. Trošku sprintu. Nevadí.
Tak. Co dostaneme tady, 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 to mě netrapí. Zabereme ho, dáme sem. Nechceme, aby ho našli sem. Tak tohle bylo hodně těsný. Tohle bylo hodně těsný. Tak, ty vidíš kam. Ty nevidíš vůbec sem. Ale ty ho máš schovat. Tak, někomu bude smrdět v baráku vrtvola, to už je klasika. Počkej, to se to, to se musí obejít, okej. Okay. Dobře, já tě sem můžu nalákat. Sem taky. Ne. Tohle je... Tak, tady máme pastičku, tady bys mě neměl vidět za tím rohem. Schovem se. No, tu máme druhej. Úspěšný zářez. Ale! Prosím, seber tady pana mrtvolu. Tak, krása. No, teď. Tohodle chlapíka nalákáme na sake. To je jako easy. Tohodle chlapíka nalákáme na sake. Samurai-san, výborně, tak. Tak, dvojka, nebo jen půjde kolem. Tady nikdo nevidí, takže to je cajk. Výborně. Tak to, pane samurai-san, seberete si sake. Tak to, pecka, to je další, ty můžeš zebrat dva, taky švihni do té boudy, tak. No a my můžeme tohle zhodit a tady toho okrast, ale já bych ještě pokusil se zmlátit. Já bych se pokusil ještě zmlátit jako pár dalších lidí. Ty vidíš kam? Jo, okej. Okay. Musíme zebrat úplně oklikou, ale to nevadí. Kdo na tebe vidí? Savenem a zkusím počkat. Kdo? Tenhle? Aha. Okay. Tady běží páni samurajové. Tak, super. Co tady modlí u té svatyňky? Takže když se modlí u svatyňky, bychom ho mohli okrást, teoreticky. Jsem zvědavý, jak to tady dopadne. S tím, to co ti samurajové? Ach, výborně. Tak, teď nevím, jestli tam zůstaly ťapoty pro mě, nebo ne. Hm.
To není dobrý, protože on ho nemůže, vidět. Tady já ho musím zalákat mnohem dál. Jsem nechtěl, já jsem chtěl tohle, sakra, blbá tlačítka. Dobrý. Tak nic. Samurajové jsou moc rychlí, ale kdyby si nespěl tlačítka, tak nám to vyjde. Ok, počkej. Dobře, tak to nefunguje taky. Ježiš, moment. Další pokus špatný. Hlavně to musím dobře poklikat. Tak, výborně. Troška starého dobrého bejtu. Samozřejmě záleží, co udělá ta parta, že tady nenajde. To ještě nemáme úplně zmapované. Tak, každopádně tady můžeme hodit lahvičku. Nebo se k němu dostat nějak zezadu. Ne. Zezadu to nepomůže, tento tady má pokryté, ok. Takže... Když hodíme tady lahvičku... Nebo možná by stačilo... Možná by teďko stačilo zhodit tam tutu. OK, to není dobrý. Kdyby to teď Mugen zhodil... Já bych fakt nejradši zlikvidoval ještě toho jednoho. Pane Mugen, pojďte sem. Ale zase musíme počkat, až oni udělají kolečko, no. Až se budou vracet, protože pak čumí sem. Dobrý, ten tady nedohlídne. Ten tady nedohlídne. Tohle vidí. Tady ho nevidí. Tady kdybych zahrál na tutu, na fletnu, tak by to fungovalo. Save note. Tak. Až se ta parta bude vracet, takže tady, jak je tohle, tak tam hodíme flašku. Tento vidí tady, tento vidí tady. Tady mají hluché místa docela teďko, ale... Ale... Počkej. Už se otáčíte, kucí? Nebo ještě ne, ale už jo. Brně. Tak honem, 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 honem! Běž, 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 běž! Tak ty si musíš to sake. Když se schovat, Yuki, ty to musíš odtáhnout. Tak, výborně. Tak, super, super, super. Zbavili jsme se tady tohohle jednoho. Teď je otázka, jestli chceme sejmout i toho, protože to by šlo na zapískání. Tato tady mezi stromy. Zatímco ti budou... A to je hodně riskantní. OK. Řekněme, že máme vyčištěno a že jsme jako ready na krádež, jo. Ty
Teď je otázka, kam potřebujeme dostat Mugena, jestli sem, anebo až dozadu. Až tady k tomu. Tady budeme mít víc času, podle mě. Uvidíme, hele, uvidíme, co se stane, když zhodíme toto. Pak se uvidí. Nejdřív zhodíme tu blížší. A pak se budeme, pak budeme řešit dál. Dobré, Mugen může užít pomalu. Mugen může pomalu, ale jistě jít. Tak to ne, tak on neopakuje svoji rutinu. Tak on neopakuje rutinku. A jak dlouho tady ti samurajové budou? To je to. Jo, opakuje, aha, ale jasně, ale. Dobrý. Teď jim záleží, co ti samurajové tady vymyslí. Tak, Mugen. Tak, zdrháme. Nice! OK, tady jsme se trošku zasekli. Ne, že ne. Ale nakonec OK. Jako mohl jsem to udělat tak, že bych šel ty samuraje nalakal do dálky, nebo do ten vzdálenější ten. Ale OK. Jo, kromě toho, že zabil asi 50 lidí, no. その他の侍とは違いますよね。それは褒めているのか？あ、はい。そう受け取っておこう。では隠れ家へと戻り。 書類を調べるとしよう。OK. Severní bránu. Nechne přítel, aby tě stopoval 50 metrů. Skryj se v červeném voze. Odemkni nejdřív jižní bránu. Dokončí mi si na těžkou. Dokončí mi si za 15 minut. Určitě, určitě. Nezabij nikoho v budově. Zabij všechny samuraje. Neznič dřevěné věže. Zabij všechny samuraje. Jak můžeš zabít všechny samuraje? OK, OK. Nebudu se jako potom pídit. Jak můžu zabít všechny samuraje? Většinou třeba samuraj jde zabít tak, že ho chytnete do pasti a pak ho ještě kuchnete. No, každopádně čtvrtá mise. Hora Tsuru. Dobře. Mugen, Aiko... A ten, jak on se jmenuje? Takuma. Dobrá tedy. Hele, pohoda. まさかこんなものがな。幸運だな、確かに。この文書はヤブ大名が武器輸送に関わっていることを証明する。さらに。 Pak jsem si dal pití. Hayato! Dokud mu platíš, ne, Mugene? Však, to říkal. No, teď to říkám. Ale je to houževnatý stařík. Dojara,
Yabu daimyō no moto de toraerarete iru. Tsuruyama ni aru furui. Proč drží v zajetí starého staříka? Imaimachi kara wa sōto oku nai na. Tashikani. Sono jin wa motomoto wa ihō buki no yusō de tsukawarete otta to utagatte. Dokonce. Takuma tte. Kari no aru hito da. Sessha wa sugu ni Tsuruyama ni mukau. Ore tachi wa dou sureba ii? Yabu daimyō to no tairitsu wa sara ni arie sou ni natta. Takže vedete špionovat Mugen de Ros, jo, on taky špionuje. Tera de no tasuki wa oshiku nai no ka? Shinpai wa iranu, Hayato dono. Aiko. Sessha no mukashi kara no tsukiai no aru kata to mukau. Hlavně jí neříkej, že je stará, nebo dostaneš přes držku. Tokoro de Yuki dono ga onushi kara shido o ukeraleru you ni suru to yakusoku o shite oru. <笑>2人でヤブ大名の御殿へ偵察に行ってもらう。卓上に指示は残しておいた。見つけられるものは全て見つけて拙者の帰りを待たれよ。ウィボルニェ。あ、撃って言ってたのは誰かしら。まあすぐに分かるだろう。とにかくヤブの御殿がどこにあるか確認しよう。はい、先生。 Okay. Tak jo. Sensei dorazil. Hora Tsubu, Tsuru. Ano, já vím, že to mám testovat hodně dlouho, ale tak to musí odsejpat, ne? Se tady nemůžu zaseknout na 55 let. I když teoreticky bych mohl. Do 17.2. máme čas. Jo, tady jsou masožravé keře, bezedné studny, sudy, které nikdo nikdy neotevře, prostě tam schováte mrtvolu a je to vybavené. A výborně. ご機嫌よう、無限様。おお、愛子殿。この人里離れた山の中、そなたのような美女にお目にかかれるとは、なんたる幸福か。あら、無限様ったら、そんなこと言うためにここまでいらしたのかしら。そうだとよかったのですが、拙者より先に来ていたようですな。何か気づいたことは？ Tak, no všechny zabijem. Já je tuhle misi si matně vybavuju. OK, takže Aiko chce nové šaty, chápu. Jak to dostanu? No. Zazvoní na zvon, který svolává mnichy k modlitbě. Magire komu to. Nan to utskushii keikaku. A já myslel to převlíkání. Takuma dono no tokoro ni tsuitara kakurete dare ka kuru shittai o ume awasete kureru ka no yoi yabu sama sou no shigoto o fuyashite orimasu takuma mo douyou desu koto wa sugu owaru roujin wa sugu fuyou ni naru yama kara nigerasanu you ni chlape nesympaticky už od pohledu. Nemohl byste se tam jako vrhnout, protočit a všichni zabít? Tak jo, hlavně se skrčte, hoši a dívko teda. Tak, co máme tady?
oslepit nepřítele na několik vteřin. A sníží dohled nepřátelů. Aha. Experimentuj s kychacím praškem. Výborně. Takže háčko, to znamená zvýrazníme si křoví. Chlapec čumí sem, to mě netrapí. A ti dva se koukají na sebe. Dobře. Ha. Teď ale, no jo. Co je tohle? Jehlici, jasně, klasicky. Oslepí. Přestrojení, to zatím nemáme. Oh. Ha! Jako v klidu, tady máme úplně jasnou tu. Tady máme úplně jasný biznis. Tři. Kde? Hlavně nesmíme zapomínat na staré techniky. Jo, protože staré techniky pořád fungují. Tak. Pokud se nepletu, tak ta taky. Jo, to taky tahá jakoby chlapíka v podřepu. A co jsme dostali jako ječíme? Mugen. Dá se tady projít? Dá se, že? Save note, doběhnout sem. Zmlátit tohohle chlapíka. Nevím teda, proč to je. O ten se tady v poklidu modlí, víš co? Ten se tady v poklidu modlí. OK, tady tenhle. Ten tady nevidí, ten tady odešel, tohle potřebujeme zamlátit určitě. Tak počkat. OK. Tak, pěkně, pojď. Tady bychom měli jít sem, teďko zmlátit tady tohodle. Ten tady nevidí. Tak, výborně. Tak, tady můžeme přelézt, kde tady byly ty šaty? Tady, že? Někde. Tady je žebřík, tak potom se dostane Mugen. Tady jsou šaty vyprané, okay. No, samozřejmě tohle z toho nezabiju. Tohle z toho nezabiju, ale můžu mu dostat prášek, abych tady dokázal dostat Mugena. Může Mugen lozit nahoru po těch? Nemůže, OK. Takže Mugen tady se nedostane. Výborně, to jsem chtěl přesně vědět. OK, tak moment. Já to můžu tady obejít tudy. Mugen může přijít jenom bránou. Pokud ho budu potřebovat. Takže bych tady musel jim... Jako to půjde? Ačkej. Tak, Mugen. Pojď sem. Čtyřka. Jako já bych nejradši tady toho chlapce zabil, jo? Protože... Tak schválně. Jak dlouho to funguje? O, tak to teda není moc to. No, vidí za tu skalu?
Nevidí, dobře. Jako podle mě půjde zabít. Tak. Dobře? To není dobrý. Jsou tady praskací vesničani. Takže musím počkat, až ta borka odejde. Jo. Tak. Praskací vesničanka je down. Nebo teda není, ale chápeme se. Tak, teďko. Teď máme tady tuhle cestu volnou, kdybychom potřebovali. Okej. Okay. Já dokážu Mugena dostat... Výborně. Jako nechci tam zmasit ty vesničany, že jo? Tak. Aha. Tak tohle je super. Protože já tady dokážu nahodit lahvičku. Dokážeme se tam dostat. A tohle dokážu Počkej, já tohle dokážu možná lákat lahvičkou, hej. Bychom ho zmlátili. Teoreticky. Vyzkoušíme to. Otázka, co budou dělat ti vesničani potom. Kde je ten chlapec? Jako tohle zabít, to bude docela záhu. Ale to půjde. S tím zkracením dohledu. Tak, on teďko tady zmerčí lahvičku. Saki! Sakira! Tak to... Výborně. Takže vrát se sem. Vyzkoušíme tu lahvičku tady. Když to nepůjde, tak to nepůjde, že jo, ale... Aha, okej. Okay. Oni jdou i s tím vesničanem. Proč mu o tom říkáš? Dobře, takže tady tohle z toho tím pádem necháváme být. A jenom tady se potřebujeme dostat. Tak. Tak, jsme kde potřebujeme. Tak, tady máme pána na holení. A teď je otázka, jo? Já se dokážu dostat až sem. To nevím teda, co je. To vyzkoušíme. Ale jsou tady nějací divní ptáci. Tak. Já se ho nedostanem, okej. Okay. Výborně. Tak, parada, další.
Takže Mugen tady může být, ale to nevím proč. My ho potřebujeme dostat tou branou. Jakože kdybych tomuhle z tomu snížil dohled z boku, tak se tam dostanu, že? Toho neodlákám. Tím, že čumí na mnicha, tak ho ani nezabiju. Jak... Nechtěla bys, no to nechtěla, ale to nevadí. OK, tohle se mi nelíbí. Co je tohle, kam ty čumíš? Dobrý, ten naštěstí nekouká dolů. Nevím, co je tohle. Vyzkoušíme. Každopádně já se tady nějak potřebuji dostat. A to nevím úplně, jak mi jako vyjde, hele. Aha, dobře, tak ne. To musím vnuté. Dobře, tady. Dobré, tyjo, to bylo dobré. Zabít. Tak, tohle dělá co? Otevřel se nějaký... Au! Tunel. Tady je brána. Brána mě netrapí. Tady jsou tunely teďko. OK. Jdiš kam. Dej mi sílu. Člověk si tak zvykne na toto, na to nalakavání, že pak na to zapomene docela. Jakože mu to chybí. Tak. Hele, tady je služebna. Tady je děda. Tady je tenhle chlap. Tohle chlapa musíme zabít jako prvního. Okay. Holka by mi ty hadry mohla dát dobrovolně, ne? Když jakoby... Počkej, kam kouká ten děda? Výborně. Tenhle tady kouká sem, takže já potřebuju toho dědu. A potřebuju ho oslepit. Vesničani jsou hrozní práskači tady. Tak. OK. Tak, ten kouká úplně blbě. Sice kouká úplně blbě, ale... I tak mu to stačí. Tak, výborně. Teď je úplně jedno, že už sem koukáš, protože chlapec je na zemi. Akorát tady nemáme žádné vhodné, jak ho... Teď jenom záleží, jak sebrat ty hadry z té holky. Já ji nechci moc ublížit. Jak já to s ní dostanu, ty šaty? Přestrojení. Omráčit. Dobře, jak se omračuje. Jak se omračuje? To bylo kontrol, ne? Alt? Ne? Ne? Ne?
A! Tady. To má zkratku. Oh, každopádně. Se mi nelíbí. Ček, dobře. Výborně, okej. Chudák holka. Promiň holka. Kam ten děda zase běžel? No jo, on nenašel strážného, takže se uklidnil? Okej. Tak to je fajn, to jsme zvládli dobře. Takže Mugen nebude muset... Tady toho zkusíme zabavit. Dobře. Jak to funguje? No to asi teďko ne, že? Takže Dčko? Tak, teď jsme jako krásná tady jeptiška. Můžeme zabíjet asi, ale hádám, že nám to zhodí před to převlek, že? Počkej, jak dlouho to funguje? Tak, teď je chlapec úplně totálně zblblej a Mugen se může dostat do hradu. Dokud tam stojí, tak ho zabavuje, jo? Tak jo, já nemám problém. Tak, takže já se potřebuju dostat... Co? Dobrý, ale teď to tady vůbec nemám zmapovaný, kde co je. Nejlepší by bylo zalézt do křoví. Takže ten je tady. Ten je tady. Okej. No začneme to tady trošku zase čistit, ne? Kdo nekeca? Co ta holka už se probrala? Zatím ne. Protože obračování věstničanů mi prošlo. Tak jo. Aiko je 4, Aiko jde sem. Aiko zabaví tady tohle chlapíka. Tak, 3, Mugen. Kuchne tohohle chlapíka. Výborně. Tak. Mugen teďko se dostane tady do tohohle z toho křoví. Jo, bacha, tady ta práskačka. Tady se v další. No. To je zajímavý. Já se potřebuju dostat vlastně sem na ten zvon, že? To bylo někde tady. Zachraň Takuma. Poraď si se samurajem, který střeží Takuma. Společně utečte. OK. Ten zvon hádám, to jo, tady se musím dostat a ten zvon... Jo, moment, takže 4, teďko. Ty jdeš sem. Já můžu zabavit oba dva, ale... Výborně. 3. 5. Zabít. Hmm?
Do prkna! Ty kráso, okej, okay, tohle skoro nevyšlo. Jo, dobře. Tak. Mugen není úplně nenápadný při odklízení těch mrtvol. Ale to nevadí. Kde oni nevidí? Nevidí třeba tady za tohle? Že bych je rozkrájel. Oni tam... Moment. Oni tady vidí, až když já tady jdu, že? Kryju se sloupem. No ale ideálně je zmastit. Okej, okay, někde tady. Tak, parada. Skoro geniální. Tak, tyhle z tí dva jsou to, v pohodě. Teď. Tohle s tímhle nic neudělám. Ale tohle bych mohl nalákat. Tohle bych mohl nalákat na sake. Teď je otázka, jestli s ním půjde i ten mních, nebo ne, že? A trojka. Mnichové nechlastaj přece. Mnichové nechlastaj. Já teď nevím, jestli mě třeba mnich napraskat. Ale většinou, když to má takovýhle, tak vás napraska, že jo? Takže tady jsme to vyčistili docela pěkně, tohodle neodlákáme. Kde šel? To něco, o, budeš jako to, něco prudit? Budeš jako něco prudit, nebo nebudeš? Nebudeš, však všechno je v pořádku. Tady jenom služebná. Víš co? Tak. Okej. Okay. Tady jsou nějaké další šutry. To je strašná spousta kamení, nebo co to je? Ach, okay. Dobrá. Řekněme, že jsem byl v téhle části, jo. Tady jsem nevynechal žádný, jako žádného orla. To je ten jenom jeden. Nikde nic podezřelého, není nechané, jo. Všechno v cajku. Sedí to. Dobře, hele. Dobře, tím tam dostaneme i Mugena. Tím tady dostaneme podle mě i Mugena. Tady je brána, tady nás nikdo otrát nebude, já jenom musím projít. Výborně. Takže tohle mám. Tohle mám taky. Můžu se dostat sem. Tady to začít krájet. Tady je nějaký zvon. To nevím, k čemu je. Tady tohle je nějaká kůlna. To taky, jo, hajzlíky, chápu. Tam bych se schovával velice nerad. Tak jo. Hele, docela dobrý, jako musím říct. Docela dobrý. Jak když vás dva... Vidíš kam? On to tady obchází.
Tak, teďko jste úplně mimo dosah nějaké brány. Takže když Mugen projde... Kde jsem? Teďko jenom, jakože mě dokážeme zabít na... Dobrý, teď tady vidí. Já by mě zajímalo, jestli to dokážu stihnout. Jo, rozkrájete eskem. No, to by to bylo podezřelé, okej. Ale jinak relativně v pohodě. Dobrý, jak se to s časem? Já teď vůbec nevím, protože budu stříhat. Ale řekl bych, že by to mohlo stačit, takže se rozloučíme. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.